Když se řekne Moravské hody, vybaví se každému veselice, šohajové tančící pod májou, víno a dobrá zábava. Tato tradice vychází z historie, kdy to byla především příležitost oslavit úrodu v době, kdy už na poli ubylo práce a hospodářství mohlo zvolnit své tempo. V Hlohovci slaví májové hodky na počest patrona místního kostela, který byl původně zasvěcený svatému Janu Nepomuckému. Každoročně se zde slavili hlavní hody v neděli nejbližší tomuto svátku. Vzhledem k tomu, že na začátku minulého století došlo k přistavení části kostela a při této příležitosti se kostel také přesvětil, hlavním patronem kostela je od té doby svatý Bartoloměj, došlo k přesunutí hlavních hodů na 24. srpna. Protože si ale Hlohovčané nechtěli tento svátek nechat vzít, slaví také májové hodky. Hodky se odehrávají na svatého Jana, protože my jsme měli spíš menší kostel a on byl první vysvěcený na Jana, tak proto máme hodky a potom hody jsou na Bartoloměje, takže my to máme takto rozdělené. Hody jsou taková větší akce. Hody jsou už od rána, teď to máme vlastně až od odpoledne a hody jsou hlavně vlastně dva dny, že vlastně hodky máme jenom jeden den. Pro naši obec jako pro Hlohovec jsou ty folklorní akce tradiční a jsou zásadní. Když říkám tradiční, tak to myslím zcela vážně, protože ta kontinuita těch folklorních akcí, ať jsou to zrovna jako dnešní májové hodky, tak hlavní srpnové hody trvají nepřetržitě. Nikdy nedošlo k přerušení, jako možná v některých jiných obcích, i když třeba jenom s malým počtem těch krojovaných účastníků, ale vždycky, co já aspoň za svůj život pamatuju, tak to byly a zcela určitě existovaly a konávaly se i dřív. Čím je ten přínos v tom, že ta mládež možná kromě těch dnešních nebo té nabídky té dnešní zábavy a zájmové činnosti, která je určitě pestrá, ale ne možná každá je tak zajímavá a ne každá nabídne nejenom té mládeži, ale vlastně nabídne takový jakýsi požitek, aspoň to jedno odpoledne i pro nás věkově trošičku starší, samozřejmě pro ty maminky a pro ty babičky, které o ty kroje pečují, starají se s láskou a pak jsou rádi, když vidí, že ta mládež má zájem v těch krojích také chodit, nejenom je žehlit a udržovat, nějak přechovávat těch skříních. Samozřejmě neodmyslitelné také je to sepětí s tou vlastní obcí. Ty akce jsou tradiční a historické v tom, že se konávaly a já doufám, že se také konávat ještě budou. A mají svá pravidla, jakože se konají v den, kdy byl vysvěcený kostel, i když třeba možná těch věřících ubývá, ale je to kouzelné právě to sepětí a ta souvislost s tím, co tady po staletí bylo a co možná ještě dneska pořád aspoň některé oslovuje. V Hlohovci má folklor silnou tradici a myslím, že bude mít další následovníky, protože v loňském roce založili dvě maminky takový malý folklorní soubor a děti se snaží a si myslím, že teda to nezanikne. A pokud rodiče tomu budou fandit, protože to stojí nemalé peníze, tak si myslím, že to bude mít následovníky. Májové hodky začínají vždy před domem Stárka, kde se postupně sejde celá chasa. Letos se sešli u Stárka Františka Bartošíka, kde si společně zaspívali a zatančili na hudbu slovácké dechové kapely Romana Horňáčka. Poté se vydali v průvodu k místnímu kulturnímu domu. Začíná od Stárka, od kterého se jde sem na plac a tady se celý den tancuje a třeba jsou různé sóla a večer je večera a potom je tady zábava ve vnitřku. V Hlohovci je zvykem, že v čele místní chasy vždy stojí dva stárci, kteří se mimo jiných povinností také starají o celodenní program májových slavností. My musíme zajišťovat furt, aby bylo na pokladně, aby bylo víno pro lidi, aby muzikanti měli co pít, protože muzikanti nemůžou hrát bez pití, to je samozřejmě. Ještě holkám sem pití a potom furt dohledat na ten průběh a potom na ty sóla to se vybírá, takže potom to všechno to a vlastně zajistit, ať už veškeré vlastně máju, okolní vlastně tady všechny ty lavice nachystat, všechno připravit. V průběhu oslav přijíždějí krojovaní chlapci z okolních vesnic. Očekáváme vlastně přespolní z různých okolních vlastně dědin, ať už Charvatská, Poštorná, mají přijetí z Mistřína, takže očekáváme dost kluku. Nezbytnou součástí všech hodů, hlavně pro ty nejmenší účastníky, jsou také kolotoče. Mnohdy je to ta část slavností, na kterou se děti těší nejvíce. Také májové hodky nabízely oblíbené dětské atrakce. Byl jsem několikrát na té lodi. Mně se tady líbí všecko. Mně se nejvíc líbila asi ta loď. Všechny důležité veselice, od výstavy vín až po hody,
se konají v místním kulturním domě, jehož součástí je i venkovní areál. Ten od jara do podzimu nabízí zázemí jednak pro folklorní akce, tak i pro různé školní akademie nebo vinobraní. Dneska jsem ráda, že můžeme poprvé nabídnout veřejnosti také zastřešení, protože to nám skutečně letitě chybělo. Ten kulturní dům je otevřený a slouží nám od roku 75, ale vždycky, když zejména tady na ten termín májových hodků, to počasí bývalo takové všelijaké, přehnalo se mračno a nevěděli jsme, jestli budeme venku, jestli budeme vevnitř. A pokud to bylo venku, tak byl problém, protože jsme skutečně promokli někdy na kost. Takže teď aspoň, když to počasí trošičku dovolí, anebo s náma trošku zalaškuje, tak můžeme využít tady tohoto zastřešení. A to nejenom kvůli dešti, ale třeba i kvůli hezkému, ale někdy až nepříjemnému sluníčku. Takže letos poprvé na májové hodky má tady to zastřešení premiéru a já musím říct, že se nám to podařilo opravdu v krátkém čase a musím říct také, že s podporou Jihomoravského kraje, který nám na to přispěl částkou 550 tisíc, což si myslím, že 500 000 je už pěkný příspěvek a je vidět, že i kraj teda záleží na tom folkloru v těch regionech a v těch místech. Jsme tomu rádi. Moc děkujeme.